Čusbus 007, smilí nerdi. Jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska nás čeká třetí knížka Jamese Bonda jménem Hammerhead. A pokud vám třeba moc nesedli předchozí dva Bondové, tak pozor, teďka se kompletně změnil tvůrčí tým. Místo Warrena Ellise tady máme Andyho Digla, což podle mě je úplně ideální volba pro Jamese Bonda, protože Andy Diggle píše hodně takový jako špionážní příběhy a i když byl třeba u Marvelu, tak se furt držel takových těch pouličních hrdinů a něco infiltroval, někam se plížili, někoho tak jako zevnitř sabotovali a hlavně dělal výborný Parchanty, který tady kdysi dávno vydávalo Comic Centrum a to byl prostě špionážní příběh jedna báseň. Hammerhead je oproti Ellisovi takovej přímočarejší a mnohem akčnější Bond. Už to není o celé té organizaci, pro kterou pracuje, ale už je to James Bond v centru dění, James Bond, který jde tvrdě po Velkém padouchovi, blíží se to i trošku víc těm jakoby, filmům, ale není to James Bond, který by se někam přiřítil ve svém stylovém fáru, bylo za ním hromadou výbuchů, všechny by elegantně postřílel, ale je to mnohem blíž takové té špionážní rovině. Ten komiks je celkově takový laděný hodně do temných barev, Bond se spíš někam plíží a má to mnohem blíž jakoby, realitě než jako velkému akčnímu hrdinovi. Příběh Hammerheada se nám točí kolem toho, že Velká Británie kompletně mění přístup ke své obraně, vybrala si jako novou velkou zbrojařskou korporaci, která by se měla o to postarat, takže dodat nový stroje na řešení jaderných zbraní, nový obranný systémy a to se úplně nelíbí jistýmu antikapitalistickému hackerovi, který jim to jako se samozřejmě chystá sabotovat. A to se samozřejmě nelíbí Velké Británii, tak vysílá do hry Jamese Bonda, který by měl spíš jako delikátně to pozorovat a jakmile se to pokazí, tak se do toho vložit. Takže přijíždí do Dubaje, přijíždí na zbrojařský veletrh, setkává se tam s majitelem té zbrojařské firmy a jeho dcerou a má tam být jako ochranka. No a samozřejmě se to všechno pokazí, protože jinak by to nebyl James Bond a jinak by ten komiks byl hrozná nuda. Jako od Andyho Digla jsem upřímně čekal trošku víc, protože ten příběh je hrozně tůctovej. Jo, jako není špatnej, ale je to něco, co už jste viděli, četli xkrát a je to příběh, který vás asi jako ničím neohromí a ničím nepřekvapí. Je tam takový jako jeden výraznější dějový zvrat, ale ten si myslím, že se dal docela uhodnout, nebo minimálně já jsem ho čekal už skoro od prvních stránek a není v tom komiksu vlastně nic, díky čemu by mě úplně jako zůstal v paměti. Je to fakt jako příjemný akční dobrodružství. Je to Bond, který jako akčností vocípá mnohem líp než ty předchozí dva díly, za což může je hodně ta kresba, ale které je fakt takovej jako vobič. To zase musí tomu Ellisovi nechat, že i když k tomu Bondovi volil jiný přístup, tak si vybíral takový že jo, zajímavější témata. Protože Ellis je celkově takový jako nadšenec do technologií, takže v prvním díle řešil, že jo, takový ty kybernetický protézy a riziko kybernetických vojáků, v druhý pak řešil nějaký prostě organizace, které spíš vedou jako informační boj, podrývají tajné služby zevnitř, to, jak skorumpovaní politici můžou destabilizovat obranu země a takhle. Byly tam prostě zajímavý témata, byť to provedení úplně nefungovalo. A oproti tomu tady jako terorista, co jde proti zbrojařské firmě, jako to fakt už jsme viděli mockrát. Navíc ten příběh má ještě dva momenty, které mi přišly fakt hrozně hloupý. V jedné chvíli se tam Bond nabourá do počítače hlavního záporáka, což je prosím vás jako fakt velký hacker, který má jako x různých bezpečnostních pojistek a má na počítači heslo, který má asi 6 nebo 7 písmen. Nejsou v něm žádný číslice, žádný speciální znaky, to prosím vás jako dneska fakt takhle nefunguje. A v druhé chvíli je, kdy tam ten záporák pak jako rozhodí manipeny a něco udělá, myslím si, že tohle to je něco, co by jako tajný agent se špičkovým výcvikem úplně udělat neměl. Tak to byly takový jako dva momenty, který v tom scénáři lehce skřípli. A fakt jako celkově na to, že to psal Andy Diggle, tak jako, nevím, když to tohle srovnáte s Parchantama, tak ty Parchanti, byť jsou stejný žánr, ale samozřejmě mají tu výhodu, že pracují s novýma postavama, tak jsou o x levelů vejš. Tohle je takový jakože spotřební mainstreamový čtení. No. Kresba Casalanguidy tomu hodně pomáhá, naopak k tomu jako strašně sedí. Celá je prostě laděná do těch temnějších barev, zabírá Bonda z dobrých úhlů, akce má drive. Jo, nemá se to tady rozkecávat, ta kresba funguje a ten scénář podtrhuje a umocňuje to, co chce ten Andy Diggle říct. Takže jako kreslíř tady funguje fakt jako na jedničku.
Suma sumárum, hele, Hammerhead. Pokud máte rádi Jamese Bonda, pokud chcete akční příběh bez pláštěnek, směle do toho. Je to dobrý, čte se to dobře, ale za 2 týdny nebudete vědět, o čem to bylo. To je z dnešních komiksových bublin všechno. Díky, že jste se dívali, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.